Čau lidi, vítejte na KRBOS.cz u dalšího dílu pořadu Lovíme škodovky. Konečně u konce první série lovu škodovek, vylosovali jsme zelenou škodovku, paráda, vyšlo to a dostáváme se do druhé série. A když už jsme v tom, tak určitě čekáte na video, jak jsme v Plzni lovili škodu Octavii kombi a já jsem řekl, až to bude mít 50 000 lídnutí, takže vám pustím druhý díl, že dřív tam nepojedu. Ale vážení přátelé, díval jsem se a je tam 45 000 lídnutí. Takže klobouk dolů, snažili jste se. A za to vám teďka pustím druhý díl lovu škody Octavia kombi v Plzni. Jedeme pro ní. Jo, děcka, abych ještě nezapomněl, dostali jsme asi dáreček. Děkujeme, dostali jsme vazák. Takže máme vazáček. Mirku, děkuju. Za vazák určitě se bude hodit. Jdeme dál. Vážení přátelé, jsme opět na místě činu a Michael už přijíždí s oktávicí a dneska budeme lovit tu druhou oktávku v kombiku. Ale bude to trošku zajímavý, protože tady si na nás připravil takovou vychytávku a to, že okopávají tamhle barák. Jo. Takže teď je otázka, jestli Michael vůbec ty vole projede nahoru. Ups. Tak co ty vole, to půjde i s plotem vole. Dobrý ty vole, je to tam. Takže hnedka na uvítanou jo, ty vole, hnedka na uvítanou kráter ty vole. Takhle to vypadá vole, když chcete odizolovat barák. Tak to je slušná díra ty vole. Ty už jsme tady. Čau Sašo, ty vole. Ahoj, já tě zdravím. Čau. Co jsi to na nás připravil, ty vole, Sašo, tady? Takový malý zákop. Jsi vykopal ty, jo? Jo, ručně. Ti schází vojna? Tam budeme házet ty zbytky aut. Jasný. Když se to rozpadne, tak to tam zameteme. Aha, takže budeme zakopávat auta. Hele, Michael, ty jak už najel, viď? Jako on si myslí, že to prostě teď natáhneme a pojede to, ty vole. No, to jsem na to zvědavý. Já předpokládám, že to nebude takový jako minule. Jsi říkal, že tenhle je to jednodušší? Snad. No tak ty vole. No zase podle té kastely jsem to teďka viděl. Ty vole. Jak to nemá podlahu. No. Asi takhle, jo. Ono sice se ti točily kola nebo něco si říkal. Ale ta Octavia vlastně sedí na šasí a je asi na 8 šroubech, nevíš, vědíkoli. To nevím. Ale myslím, že na tom rámu je prostě takový. No tady jsme ani jakoby kola neskoušeli, jestli se točí. Ty vole, kde jsi nabral jakoby tu jistotu, že to bude jednodušší? Protože stojí líp. Aha, ty jo. Ty jo, OK. No. Zkusíme jako pro velkou srandu jenom chytnout lano a popotáhnout? Zkusíme, můžeme. Tady jsou gumy. Auto. Takže první co kompresor, jeď asi. No. Hele, ty si pamatuješ, že si ty kola se točily nebo ne? Já myslím, že jo. Tyve, tak kdy je to aut? Zadní jsou. Tak tady to je totál, jako jo. Ta je odražená. Tohle nevypadá dobře. Tohle nevypadá dobře, kámo. Tak je tam duše. To ani nenandám, ty vole. To bude chtít kleště, kámo. Nebo něčím to podržet, já to tam jinak nedám. To moc nevěřím, ty vole. To je zase co, ty vole. Hej. Aha. Co se tady zase děje, tyhle? V čem je problém? A něco to dělá, hele. Hele, pás. Aha, tyhle. Tak to je dobrý. Pás si to má. Tyhle, proč mám takový blbej pocit, že tohle tyhle nepůjde vůbec, tyhle? A proč to vypíná? Ono asi tam nic nedává. Jo. Ono asi tam nic neumí dát.
Ale něco se pozvolna děje. Jak bylo, Sašo? Ho, pracovně. Pracovně, ty jo. Pořád. Viděl jsi nějaký korunky? Jo. By si mohl postavit nový barák? No. Super domeček. Super domeček. Super domeček. Díky za reklamu. Chceš super domeček? Chceš, viď? Já jsem na tuto koukal už kdysi dávno, na ty mobilheimy. Případně z kontejneru, ale to všecko ekonomicky nedávalo smysl, kor ty kontejnery. To dává smysl, ty vole. Ty kontejnery dávaj. Kluk z toho dělal autodílnu a vysypal se do toho. A jako když... Ale tohle si to když koupím za 400, dobře, za 500. A je to vlastně, jenom to připojím na vodu, na elektriku a tak nějak funguju. Jako takhle, ty co z těch kontejnerů stavej, jakože fakt ty domky, že to udělají hezky, že jo? Měl jenom z jednoho. Ne, dva spojil. To když už zateplíš a vole, no, elektřina, tohle vnitřní pak... Ne, byl v tom asi za milion. To jo. Hele, to by mohlo být dobrý, že jo? Tohle z toho vyšlo. A to si myslíš, že tohle je taky prázdný? Jo. Se mi nezdá. Já bych řekl, že tam... To je dobrý, kámo, to je jenom za půl zemi. Jo, že jo. Jako nechce se mi nafukovat. Jo, tak jo, dobře. Trošku tam jako se podíváme, kolik má. To bych... Šup. Půl atmosféry, to je málo asi, no. Popravdě, předchozí video jsem celý ještě nestačil sklínout. Ty se za ní nepodíval. Nějak na to nebyl čas, jo, viděl jsem části, že jsem to proběhnul. Ty komentáře všichni psali, ten Saša je sympatický. Vůbec, pak jsem se k tomu takhle nedostal. Ale co jsem si všimnul, zaujalo, super nápad. Jak jsi to namazal tím volejem, nebo jak jsme to namazali volejem. To viděl jsi, že tam popojížděl? To bylo dobrý. Já vymyslel teďka lepší to nápad. To si musím pamatovat. Vymyslel jsem lepší nápad. Jaký pál? Plastový sud. Rozříznu jakoby na proužky. Mm-hmm. Ty přepůlím. A ty zvednu si kolo na hever příště. Jo, rozumím. Ten sud dáme pod to normálně a pojedu po tom sudu. Jo. Možná je to pičovina. Dobrý. Tyba, tam je prázdný. To bude možná problém, tuto kolo. Který? To je úplně odfouklý, viď? Mm. Jenomže víš co, to neplatí u nových aut, ale u starýho. Nahoře, jo. Když to má duši, jasno, tak by to mohlo. Protože tyhle auto... Každý auto má duši. Přesně. Tyhle auta mají totiž duši, tyjo. No. To vypadá to, že zabírá, ale... Jo? Kompresorá je z Lidlu. Parádní věc, tyjo. Tyjo, tak mi lidi radili posledně, jak jsem to kladil, jak furt vypadávalo, víš? Dát ho do vody. Jo, ono, jasně. Aby toto půrko jako to... No a co myslíš, udělal jsem to? Neudělal. Ale jako je to skvělý nápad, ale... Tak já se vrátil vlastně včera z dovolený, takže jo, no, tak když. Jsem neměl často kladivaní utopit, tyjo. Ne, to je prostě bomba, když to má ty duše. Tyjo, je to bomba, to ne? Je... Normálně s novým autem už bys byl v háji. Jo. Ale tohle prostě žije furt, tyjo. Jsme to sundali destou, viď, tu oktávici. Jo. Jsem si přijel pěkně. Jak pa cesta, neupadlo nic z toho, nebo? Ty vole, možná. možná něco letělo, ale... Ale jako nic závažného. Blatník. Ne, ty vydrželi. Mávali lidi aspoň na vás cestou taky. Jo, ale... Jo. Jsme zastavili u Globusu, viď, ještě. Tady u vás? Jo. A tak byli jako nadšený všichni.
Ale já jsem z toho taky nadšený, jo. Protože vlastně tam jsou fakt sedačky, které já potřebuju k jednomu autu, takže to fakt má význam pro mě velký. Jo, mělo takže to já, aspoň. Já děkuju jako mockrát. Hele, víš co, zkusíme, já vezmu lano, aby jsme jako by ověřili tu teorii, že vždycky bušíme na ty kola. Takže tentokrát na něj nezabuším a zkusíme popojet, jestli se jako uvolní, aby jsme věděli, aby jsme nedělali věci zbytečně. Ty, kde mám za stolanou vše? No tak to mi neříkej. Minimálně si půjde aspoň snad zatáčet. Ty vole, normálně to geniální lano modrý. No. Tak ho nemám, ty vole. Takže tady dáme klasický negeniální, no. Co se dá dělat, ty vole. A ty tady dneska nejseš ani s offroadem, viď? Nejsem. Ty vole, takže jsme odkázaný jenom na tohle. Rozkop jsem zadní nápravu. Proč? Měním ložisko a poloosu. Aha. A když jsem to viděl, tak se zblázním a mám to na hodně dlouho práci. Ty bláho. Má cenu to vůbec opravovat? Do tohohle se určitě... To asi jo, vejš. Jo. Za co to chytnem, kámo? Šup. Jo. Hele, tak kluci, prostě sledujte, jestli se hnou nějaký kola, no. Uvidíme. Tady taky. Hejbe se to? Jo. Všechny. Všechny jo? Všechny. Počkej, ještě to budám. Krása. Počkej, já tě odpojím. Kecej, že by to fakt jako bylo jednoduchý, jo. Tomu se mi nechce věřit. A jo. Pojď, ale strhnem ten vozík. Ještě bych napouknul to levý kolo. Zase uteklo, jo? Ne. Jo. Můžeme ho do toho... Ty jo, možná si i líp najedem, viď? Aby jsme byli fakt jakoby na to srovnaný. Tak já vezmu kompresůrek. Takže bys měl normálně pravdu, já tomu nevěřil, jak jsem tu karoserii viděl. Šup. A jedem. Tak. Tak já to znovu přeparkuju. Je tam. Vejdou se nájezdy? Hele, možná seš moc blízko, očkej, já ho vyndám. Počkej. Jo, to bude asi dobrý teď. Fyba. To zaplať pán Bůh, že už není takový vedro, viď? Ty jo, to bylo hrozný. Ty jo, normálně. Já jsem byl fakt grogy z toho. Nedalo se nic dělat ani. Já jsem myslel, že to je moje poslední hodinka.
tak kousek ještě dopředu. Jo? Jo. Tak tu jsi mě teda nasral. Protože mě blbě startuje oktávice. Dobrý. Šup. A myslel, že jdeš do půl těla. Ty. Ne, ne, mě se ten řetízek o mikrofon, víš furt. Tyhle ten klodr se ti tam mrcasí. Tak ať. Tak to je půl videa v hajzlu. Ať nedojde k nějakýmu... No to tam bude, co tam bude, chrastí celou dobu. A šumu. Se mi nechce věřit. Jo, ten šroub, prosím tě, přendej. Je to úzký, jo, jo, jo. Takže by to bylo dneska tak jednoduchý. Ne, ne, hodop. Počkej, já jdu táhnout. Tak počkej, kámo. Počkej, počkej, počkej. No, zkus. Krásný lomoč rukou. To je hrůza tohle. Bezpečnost nade vše. Kouště? No jasně. Šup. Rozseklá ruka hnedka. Super. Bezpečnost na nevše, ty vole. Dáme slevu. Dáme slevu? Jo. Díky. Už? Já si dobrý. Upsa. Ještě do toho má. Už to jede. Si vyřídí mi telefon. Ano, zdravím. Zdravím, slyšíme se u telefonu Liner. Slyšíme se, můžeme si zavolat tak za hodinku. Asi by to nemělo být problém. Jo. Zavoláte vy, nebo se mám ozvat já. Zavolejte, prosím. Dobrý, zatím naschle. Díky, naschledanou. Takže není na to si roztrhnout ruku v přímém přenosu. Jak? Se vždycky vyplatí, ty jo. Teď to bude chtít něco základního, mám tady. Dobrý. Lotolanko, jo? Asi ta klika mě sekla, čověče. OK, tyhle, to by bylo. To by jako příklad odbornosti stačilo, ale začo. Tak tyhle. Tak je tak. Hele, nemůže to být zadarmo, ale rozumíš tomu. Milé děti, tak takhle přesně ne. Takhle přesně ne. To prostě musí stát krev a pot. Tak, to je ono. Už jsi zahákovaný, jo? Jsem zahákovaný. Ale nedal jsi mi to asi za ty stabilizátory? Ne. Za tyčky v řízení. Ale to spíš asi tam ty tyčky byly předešly. To bychom vzali zase za rameno nebo za nápravnici. Jo, a tady na tom jsme jak, že umíme otevřít dveře a zatáčet? Nebo umíme je otevřít dveře. No. A zatáčet? Takhle. Taky hele, umíme. To, ale jo, umíme. Kámo, tak teď mi ukáž, jak ty dveře zavřeš, ty vole. Tak tady máme nějaký trošku problém, ne? Dveře máme zavřen. A jo, tak to bylo rychlý, kámo. Ty vole, otevřu to ještě jednou. Ty krásno. Víc už ne. Víc už ne, ty. Víc už ne. Hele, ale takhle, ty pojď sem stoka. Ty sedačky to znám, to jsem viděl jenom autě už na 110 der.
Tak tomu, tomu doříkám podlaha originální. Takhle, původní. Tamhle je o té břeče. Všechno původní, kámo. Všechno původní. To říkám, tam je vlastně bod toho rámu, který drží tu kasli. Hmm. Hmm, tak ten. Tady si vem kladivo. Vidět, no. Kladivo a můžeš do toho fláknout, Sašín. Radši ne. Ty vole. Tak takovouhle plívu jsem dlouho neves. To je úplně krásná. To je Epes Rhodes. Trošičku dej. Tenhle. Tam. Ano, dobrý. Kolik vážily takhle původně oktávie? Tyhle sny? Máš představu? Hm. Ty, myslím si, že tak 790, něco takovýho. Takhle málo? Hm. Myslím si, že něco takovýho. Čekal jsem víc, opravdu, čekal jsem víc. Že bude vážit? Hm. To ani na motůrky, jak z prdu kuličky. To jo, ale ještě takový, jo, kusy. Jakože bytelný ti to přišlo. Hm, kusy plechu. Ne teda tu ten typ zrovna, nebo konkrétní. Sašo, jsme tam. Pojď mě vystříct nos. Ano. Ty jo, takhle mladý nejsem. Hej, bože. Na druhou. Aha, to jsem vůbec. Už jsme na tom dorazu, jo? Voilà. Nechali takhle v pohodě, Michael. Tyjo, tak super. Tak super, tyjo. Se na to můžeme podívat, tyjo. Takhle, řekl bych, že ta Octavia už má svoje odžito. Mimochodem, tady je šasí, to by mělo sedět někde na nějakým kusu kasle. Tyjo, to odlítne, kámo, normálně celý od toho rámu. To přijedu normálně z minikáru, ty vole. Ta sedačka. To je mazec, ty vole. No, tak, to jsem přijelo. Kámo, tak tohle bylo nejrychlejší normálně natažení, jaký kdy bylo. Že jo, tohle to není možné. Viděl jsi to? Ale jak má ty rohy, ten roh. Ty rohy, chtěl si říct rohy. Chtěl si říct rohy, no. Hele, to jsem neviděl, ty vole. A jak je to ale tvrdý furt. Mm. Tak tohle je normálně. Proto jsem se ptal na tu váhu, jo? Že ještě všechno takový. Mm. Hele, tady byla šel. Neuvěřitelný. Prostě to tady leželo a to mě. Takhle ti to řeknu, ten vejfuk to ještě má. Docela železný. Aha. Nápis Octavia Kombi. To je taky super. Mm. To je jako vzácná věc. Teda už se to vyrábí, takže. Takže tak. Můžeš dát na černou. Tam nebyl? Octavia Kombi. Jo, na tu můj? No. Ty vole, ty seš retro. Ty seš retrovizionář. Je super, ty vole. Hm. Hele. Stamprove.
To je lunchmeat. Víš? Z druhé světové války, tak to odevři. Jestli v tom jsou prachy, tak je to moje už. Tam budou kabely, ne? Ty červí, co se nemůže z druhé strany, kde je víčko. To asi neodevřu. Kaž. Hele, mám návrh, Sašo. Pojď sem s tím. Jo. Polož to. Můžu? Asi jo. To je taková retroplechovka hezká. No, hele. Se podíváme, tyjo. Kurva, kdyby tam měla aspoň zlatý zuby po babičce. Takhle, hele. Důležitý je mít špagát. Ano. Mít, hele, kabely mít na to. Mít kabely. Jo, mít náhradní víčko. No, palec, krásně. Hele. No. Ten byl novej někdy. Ten byl někdy novej. Nádherný. Hele, cívečka. Teď jsem se právě chtěl podívat. Jo. A pozor. Už to vidím. Prezident republiky Antonín Novotný mezi budovateli kombinátu Duslo v Šali. To je slušný, ne? Tak to je slušný. Novotný byl v masokombinátu. To je hodně starý. Tadyhle by mělo být prezident Novotný, jo. Pravda. Proletáři všech krajin, spojte se, no to mě poser. Cena zde. Rk není, škoda. Neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Sašo, dneska to je, to si můžeš říct jako kus historie. Nádherný. Dneska to bylo krátký video, rozpáral jsem si jenom ruku. Děkuji ti, já jsem spokojený, že to tyhle nebylo jakoby tak drasticky jako minule, teď jsem byl fakt vyřízený. Na vážení přátelé, máme druhou oktávy kombi, dneska to bylo na brnkačku a u dalšího vyprošťování se s váma těším zase někdy. Čau, Sašo, díkes. Jo. Zit. Čau. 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 Tada, oktávka už je u nás na place. Já jsem si myslel, že tohle to bude jedno z těžkých vyprošťování, ale nakonec to bylo jedno z lehkých vyprošťování. Ukážu vám proč, je to neuvěřitelný, ale podívejte se na to. Podívejte se na to, ty vole. Auto nejvíc zrezlý úplně na kaši, ty vole, do něj šťouknete a ono prostě jede. Takže jak jsme si mysleli, že to bude velký průser, tak nakonec za show jsme to vytáhli hned. A jestli sledujete nebo máte rádi seriály Válka skladů nebo tyhle ty podobný, kdy prostě koupíte něco, nějaký sklady prostě zapomenutý a pak vytahujete věci, které prostě nevíte, jakou mají hodnotu, tak právě tohle to byl další kup, protože ta oktávka je nabitá bednama a my si dneska dáme takový buffet video a podíváme se, co v té oktávce je, jestli náhodou krom tohle z toho šílenou vraku jsme nezískali ještě nějaký poklad ze skladu. Takže vážení přátelé, dneska jede buffet video, akorát, že se nedostane do auta, takže to bude zajímavý. Aspoň touhle stranou. Tak jako co vám budu povídat, kasle prostě takhle, bojím se, že když to odevřu, tak už se to rozpadne úplně. Podlaha už je trošku v háji, ale vy kdo si asi myslíte, že ty auta jsou k ničemu? Já jsem na té 1960 scháněl ten kryt převodovky ještě s tou manžetou s řadící pákou. Dával jsem za to klukovi 950 Kč nebo tak nějak. A podívejte se, tady to mám. I s kobercem. I s kobercem. A pozor, ty sedačky, které tady jsou, tak jsou nepotrhané. Jsou samozřejmě vyšisované, ale když tohle z toho vyčistíme, tak máme kompletní sedačky. Mrkněte na ten zadek. Tohle z toho, až vezmeme mašinou normálně, tak si myslím, že to budou krásný sedáky. Takže co si myslíte, že jako by jsem se zbláznil a beru takovýhle sračky, tak se nenechte mailit, protože ono všechno má svoji cenu. A teď už k tomu buffet videu, tyjo. Dá se odevřít kufr? Ty bláho. Takže takhle. To nevypadá, že se dostanem. My se normálně ani k tomu bufetu nedostaneme, tyjo. A za tohle, když vezmu, tak to se na tuty rozpadne, ty vole. Pojď, ty vole.
Pojď, oktávečko. Ukaž nám, co v sobě skrýváš. Už to ukazuje tady na zemi, ty vole. Pojď si, ty vole. Nejdřív se k těm zadním dveřím musíme probojovat. Vole, to je ale pořádná krabička, ty vole. A sakra. Tak vyprostil jsem tě. Vyprostil jsem tě. Tak první co? ZKL. Krabička, co vypadá jako mejdlo, ale budou to ložiska. Takže normálně jsme vybufetili ložiska. Ložiska a ložiska, které se ovšem můžou jakoby vyhodit. Tyva. Bunda. Tak tomuhle říkáme jako opravdu bufet. To i ve válce skladu by z toho byli nadšený. Ty vole. Tak jako neřeknu vám, jo? Neřeknu vám. Asi si to budu muset nechat někde nacenit, ty vole. Ty vole, tak jsem chtěl říct, že to jsou květináče, ale nejsou, protože to je železný. Buchví, ty vole, na co to budou hrnce? Buchví? Možná to budou kryty klampy, nevím. Ty vole. To už slyším ty komentáře, kámo. Tak teď už jsme se dostali na úplný dno, ty vole. Teď jsme se dostali na úplný dno. Kolečka, ty vole. Kolečka. A takový pěkný, starodávný. Člověče, k čemu tohle to bude? Jak se od solidního člověka dostanete k odpadkům? Tandenberg? Zajímavý, ty jo. Filtr. Chápete, proč tady někdo má obkladačku jednu? Použitej filtr. Tyve rámeček. Ani bych neřekl, tyve, že to je tisícovka, nebo co to je, buchví. Hromada kabelů, ty vole, šroty. Takže tomuhle říkám opravdu bufet, ty vole. Takže první krabice nepotěšila, ty vole. Co tady máme dál, ty vole? Tak tomuhle už říkám katastrofa. Nechci vědět, ty vole, co se s tímhle, s tím nožem kdy stalo. Rozlámaná spínačka. Nápis Octavia. Takhle, tady je milion šroubečků, hele. Drobnejch, tyhle. Tak ti nevím, tyhle, jestli se tohle na něco hodí. Tyhle, co je tohle? Tyhle, můžeš mi říct, co je tohle? To bojím normálně rozložit, tyjo. Hele, tak děcka nechápu, ty vole. Prostě červenomodrá látka v novinách, kde se píše... Jo, takhle jsou německý noviny. Pan byl Němec. A jo, ty vole, ten majitel byl Němec, ty vole. Zajímavý, ty vole. Bovdenky na něco. Tak to nevypadá, že bychom narazili na nějaký poklad. Ty kráso, tak tady, ty vole. Takhle tohle bude buď to nejšílenější video, jaký jsem kdy dělal. Nejšílenější bufet. A nebo narazíme na něco, ty vole, co má hroznou cenu, ty vole. Všichni se budeme na konci tohle videa hrozně divit, ty vole. Ale rozhodně tuhle tu bednu nevyndám. Jak Michael vyndám ty dveře, odevřu? Těžko říct, vi? To jestli tohle neodevřem. A my ty klíčky nemáme, viď? Tam je páčka. Ty vole, tak... Vlez do něčeho, co nemá podlahu, ty vole. Ty vole, mám jako levitovat, jo, nebo co? Ah!
Takže dalo by se říct, že tenhle ten práh už to má za sebou, ty vole. Ty krásu. No tak tohle to je konec, ty vole. Oh. Bomba, ty vole. Tohle to fakt. Ty vole, tak ten práh. To auto je fakt tak normálně rozlomený. Ty vole. A jí dá pán Bůh. Tak tohle ani snad nechci otvírat, ty vole. Kámo. Kdyby měl někdo zájem, prosím vás. Ale podívej, jaký má pěkný ksejt. Hele, zabery. Tyhle, to je od Matela. Počkej. Kdyby někdo chtěl vidět zadek Barbíny. Tadá! I Barbína má zadek, tyhle. Ježiš. Tak za tohle z toho mi ten kanál snad už, ty vole, za tohle z toho mi ten kanál už zavřou. Ty vole, nahý panenky, no tak to je konec, ty vole. Se normálně bojím, co tady bude, ty vole. Tak to už radši dál neotvíráme. Kdyby někdo si chtěl postavit hrádek, i s věžičkou. Zase bufet bunda. Hadry, hadry, ty vole. Tak do toho fakt nejdu. Ty vole, co je tohle, ty vole? Bordel, to jsou hady. Hele, to je přesně jak k té válce skladu, ne? Vyndáváš jenom sračky, sračky. A pak najdeš ten poklad, ty vole. Tohle je, vole, tabulka na tištěný spoje. Hele, aspoň průchodka na vodu, ty vole. Tady to taky nevypadá jako šperk. Jo, to je pro Barbínu. Tam je Ken, Barbie, super, ty vole. Co je tohle? Ty vole, to je nějaký prázdný. Takže už se... Takhle, hadice, hele. Tak kámo. Tohle to jsou stohy. To jsou stohy německých buchvíčeho. Takže asi tak, ty jo. Vážení přátelé, jestli sledujete pořady Válka skladů, tak my jsme právě dneska prohráli. Protože v tom autě je úplný hovno. Takže jediné, co s tím můžeme udělat, je, že na ten den odevřených dveří to vytlačíme tamhle ven před bránu a budeme doufat, že to někdo večer ukradne. I když o ty sedačky bych nerad přidal. Nejdřív musíme vyndat sedačky, přišel, pak to můžeme vytlačit ven. Tak jo, takže vážení přátelé, tohle to bylo nejhumusovější video. Oktávici jsme ulovili velmi rychle, prodali jsme obsah, našli jsme hovno, tím pádem jsme zase chudí. A budeme zase makat, aby jsme nalovili nějaký škodovky a vydělali peníze. To už je pro dnešek všechno, mějte se všichni fajn a u dalšího videa se čau.